pojďme dál po Českém ráji. Staneme se teď na pár minut turisty a navštívíme Prachovské skály. Vidíte, že v roce 1927 bylo možné jet do skal i automobilem. Kam až to šlo? Toto pískovcové skalní město, které se rozkládá na ploše 187 hektarů, vznikalo miliony let a vlastně stále se proměňuje, i když pro naše oko zcela neznatelně. Jediné viditelné zásahy tady provedli nadšenci z klubu českých, později československých turistů, kteří udělali mnoho záslužné a namáhavé práce pro zpřístupnění skal. Přímo uprostřed skal provozoval tehdy pan Košíček tuto turistickou chatu, která nakrmila a napojila utrmácené obdivovatele této kamenné krásy. Další pohledy na bizarní útvary Prachovských skal, prokládané záběry turistů. Na východ od Prachovských skal leží Sobotka. Filmaři natočili celkový pohled, několik lidových dřevěných domů z počátku 19. století a samozřejmě i lovecký zámeček Humprecht. Tato jeho podoba pochází z roku 1678. To už je majestátní hrad Kost, ve 14. století zbudovaný Benešem z Wartenberka. Jeden z mála hradů, které se nám dochovaly v téměř původní podobě. Ten poutník, nafilmovaný v samé blízkosti hradu, to je prosím náš přední historik, profesor Josef Pekař, autor mnoha detailních a často polemických pohledů na různé etapy našich dějin. Je to jediný filmový snímek tohoto vědce. Ještě několik pohledů na hrad Kost. Kdysi tady měl náš filmový archiv uloženou část svých sbírek.
Zdaleka a prakticky ze všech světových stran jsou viditelné zříceniny hradu Trosky, postaveného na konci 14. století. Na dvou čedičových skalách stojí věže zvané Pana a Baba. Která je která, to se dá snadno uhodnout. Báječné umístění hradu v krajině a zároveň vynalézovost filmařů můžete posoudit z těchto záběrů, které jsem vybral z nejrůznějších filmů z 20. a 30. let. To jsou záběry z amatérského filmu, na kterém jsou kromě trosek zachyceny i motocykly Indián. A takto jsme si Trosky natočili my.